Ahoj, všechny fanoušky Minecraftu zdraví Regolo u dalšího dílu z této hry s balíčkem módu Exit. A co budeme dneska v dnešním díle dělat, bude to zase takový méně náročný díl. Budu se chtít věnovat tomu, aby jsme se prokopali až dolů úplně na úroveň nějakých 10 a tak podobně asi. A druhá věc, tak tenhle díl bude vlastně věnovaný jak kdyby jediné věci a budu chtít vyrobit blok nový, který tady je a je to Skybeam blok. Doufám, že to vyslovuju správně. A víc si k tomu řekneme až za chviličku, ale teďka se dívám, protože jsem vylezl ven. Já jsem se tady připravoval na natáčení a tady jsem, jak znáte, Jokeje normálně, že pavouk a na něm sedí ten. Jo, tak. Kam utekli? Tak tady je pavouk a na něm sedí úplně normálně Creeper. Tak jsem si říkal, že se na to musíme podívat. Tak já to teď budu muset teda obejít. Tady vidíte, že už probíhají nějaké úpravy terénní. Chystají se stáje. Já si myslím, že už brzy by mohlo být docela dost materiálu na to, aby jsme začali budovat. Tak, kde jste? Sakryš. Já jsem začal schválně natáčet v noci, aby... tady je. Vidíte ho? A už jsme zabili. A už jsem Creeper. Ani si nezasyčel pořádně. Tak, já jsem vám to chtěl prostě jenom ukázat, musel jsem. Takže, vrátím se teďka zpátky a budeme dělat to, co jsem chtěl. A já vteřinečku, já si jenom pustím stopky, protože jsem zapomněl a bude to brát, že máme minutku. Tady jsem si dal truhlu s tím, že si sem dávám vlastně materiál, který postupně teďka nějakým způsobem těžím, ať je to tady, nebo tady vevnitř. Tak potom díky tomu právě se to tady trošku začne měnit. Tady jedna změna, jak vidíte, je to trošku jiný, já jsem to zasadil trošku víc dovnitř, jako přímo do toho, vlastně do té zdi hradní, takže tady už je za tou jednou cihlou, tak už je přímo tady ta pec a budeme zase vypíkat někdy něco, dneska asi se k tomu nedostaneme, ale je funkční, můžeme ho tady krásně zvednout třeba potom víc nahoru, uvidíme, jak bude potřeba samozřejmě. Jinak tady se nic neměnilo, jenom jsem tady, nevím, jestli už to bylo v minulém díle, uklidil jsem ten sníh po zemi, takže jsem nabíhal s lopatou a uklízel jsem sníh. A jinak vlastně skoro nic. Tak jdem se podívat dovnitř. A já bych asi začal. Já si vezmu něco jiného než ten lok do ruky. To bude nejlepší. Já bych asi začal tím blokem tedy. Proč jsem se rozhodl dělat ten blok? Je to z jednoho jediného důvodu. A to z toho, že já si tady jenom tohle odhodím pryč, ať mě to tady neotravuje. Tak, to z toho důvodu, že my, když jsme vlastně tady už párkrát byli, tak jsme se takhle o tom zmínili. A je to vlastně kvůli tomu, že už mám dost tady těch úlomků té hvězdy. Tak já si myslím, že bychom z toho mohli právě vyrobit to, co z toho vyrobit jde. Tak první věc, která je, tak já z toho takhle vyrobím vlastně Starstone. Tady to zase hodím zpátky. A pak vezmu ten Starstone a kolem dokola dáme obsidián a máme Skybeam blok. Super. Já jsem slyšel, že se někdo otvířali dveře. Otevřeli dveře. Tak, že by byla tady v tom.
Že by se tady spawnul nějaký potvorák? Ne? Tak nevím. Takže máme Skybeam blok. Já nevím, jestli bude svítit i sám o sobě, asi ne. Takže budeme k tomu potřebovat pravděpodobně trošku redstoneu. A já myslím, že ho mám u sebe. Já zkusím udělat radši i jednu redstoneovou tyčku. Tak, já jsem to totiž vůbec neskoušel, jenom vím, že to funguje. A vím, co by to asi mělo dělat. Ale fakt jsem neskoušel, jestli to dělá. A super. Takže takhle to musí být vlastně. Tady ten Skybeam blok, tak funguje tak, že vyzařuje takhle světlo pěkně nahoru. A já vždycky otevírám a tím si to vlastně zavírám. A mělo by to být vidět pěkně nahoru, nemusí být nad tím přímo nebe, ale teď je docela zataženo a já přes to sklo teda nic nevidím. Buď to tam mám tak blbě daný, ale mělo by to být vidět takhle pěkně nahoru zase. Ale to ještě není celý, co vlastně všechno s tím jde udělat. Druhá věc, která je, a já jsem si ten materiál, co jsem měl připravený, dal pryč, tak si musím dát tady zrovna čtyři stony. A z toho si vyrobíme takovou jednu věcičku. A to je vlastně podstavec na meče. A já když ho položím na to, tak já potom, když do toho dám meč, tak ten meč, já teda nevím, jak ten meč vytáhnu, tak ten meč by se měl pomalinku začít dobíjet. Takže tímhle způsobem vlastně si můžu udělat takovou opravnu mečů, jak kdyby, protože to dobíjí potom ty meče. Nevím, jestli to dobije i tady ty ostatní meče, které jsou, ale určitě minimálně vanila meče, takže diamantový, železný, by to mělo opravovat. Tak uvidíme, co dál. Já teda musím teďka, já to nechám, no moc dobrý místo jsem tomu teď nevybral. Já teda tady na ten dvůr, pojď. Tak, meč mám u sebe, tak vykopem tohle. Doufám, že se to nerozbije. Čup. Tohle. Tak a hodíme to tady někde na dvůr zatím. Zatím tomu místo dávat nikam nebudu. Já bych to mohl dát tady na ten špalek, že jo? Ne. K tomu špalku. Jak to udělat nejjednodušeji? Tak je teda, jo, k tomu špálku, takže já tady vykopu toto. Tady vykopu toto. Tady bych potřeboval spíš takhle. Tak. Teď sem dáme toto. Bude tam stačit jeden redstone. A vedle toho redstone torčka, ať to nějak nepřetahujeme. Aha, tak takhle ho nepustí. Tak. Já nechci, aby to... Já to ještě můžu dát takhle vlastně. Hop. Pojď. Redstone asi taky vezmem. Takže, my bychom to mohli udělat tímto způsobem. Dáme tady redstone, redstone. A teď už by nám to mělo svítit. Hop.
Jak to, že to nesvítí? Že bych to měl ještě moc blízko u toho? Ještě zkusím teda jednu věc. Ne, takhle ne. Tak. No maso tam asi nedám, takže. To je divné, to je divné. Šup maso dáme pryč. Takhle to svítí. Já teda fakt nevím, proč. To protože tady by to nemělo ničemu vadit. Vůbec by mu tam nemělo vadit, že tady něco je. Jestli tomu vadí takhle ten redstone nějak špatně daný, tak já zkusím teda udělat ještě jednu věc. Jak bychom to tady vzadu. Tak, když to uděláme teda teďka takto a takto. Když dáme sem, teď svítí tak. Tak je tam nějaká hloupost. Šup. Zkusíme to takhle teďka. Hopla, hopla. A svítí krásně nahoru a my to teď potřebujeme teda jenom zavřít. Tak vezmu tady tu vlnu zpátky. Tak jedna, druhá. A tady dát vlnu nemůžu. No, to tam klidně můžu nechat ty díry. Ale tady nemůžu dát vlnu, tady musíme dát čpalek a u sebe žádný nemáme. Tak já skočím ještě pro špalek. Jak vidíte, tak moje zapojování redstoneu není žádná sláva. Nejsem žádný redstone specialista. Tak tady tam dáme špalaček. Schválně nějaký pěkný. A necháme tam asi tady ten standard nějaký. Ani nevím teďka, který tam mám. Tak a uděláme tam předtím ten podstavec na ten meč. A myslím, že super. Hop. No, tak takhle jsem to zrovna nechtěl. Taky jsem to takhle nechtěl. Neřví. No, já to takhle nechám, protože já na to nemám nervy. Dáme tady ten podstavec. Takhle z boku. No, já jsem chtěl tohle. Aby byl otočený jinak. Tak. A teď vlastně do něho zasadím tady ten meč. Pojď. Meč. Hop. Měl, dneska to kolečko mi nějak blbne. Tak, máme tam meč. Oh. A meč vytáhne pouze pravý král. Ne, bohužel, nejsem Artuš. Tak. Jednu věc tu důležitou, kterou jsem chtěl, tak máme hotovou, takže tady vidíte celé to malé dílo a teďka se jdem podívat ještě na další věc. Já teďka bych chtěl vlastně trošku změnit tu podstatu toho exitu.
S tím, že my jsme doteďka natáčeli nějaký půlhodinový díly a chápu to, když budeme bojovat někde a je tam potřeba prostě toho natočit víc, ale jinak, když budeme ukazovat takové drobné věci, jak se budu snažit asi dělat video kolem 20 minut, takže já doufám, že to bude vyhovovat, protože pak bych těch videí mohl udělat víc. A v tuhle chvíličku tedy máme tu základní věc, co jsem chtěl. Hotovou. Jak vidíte, tady mám bedny už všechny rozdělené, už mám roztříděné, všude mám cedulky, takže začínám v tom mít nějaký svůj vlastní bordel. A teďka, co mám u sebe, ještě tady rozhážu teda věci, co tady nechci. Tak tohle, já bych mohl začít přepalovat pomalu některé věci, že jo? Tak, tohle u sebe nechám, lopatku si dám po ruce, tak, a já vám jdu teda ukázat, jak pracuji tady s tou palicí, kterou jsme si vyrobili minule. A já jsem přemýšlel, jestli mám vstup vlastně do pekla, tak nakonec jsem se rozhodl se tady. Tady nevím ještě, co vymyslím, pravděpodobně si sem dám nějakou bednu jako na takový ten základní bordel. Tady ten vstup je takový těsnej, uvidíme, až tady budou jako schůdky normální, jak to bude vypadat. A tohle bude taková ta základní přijímací hala a tady začnou schůdky dolů. A trošku, abych to udělal takový jiný, tak jsem udělal vždycky, že jsou prostě dva široký. Že to bude vypadat tak trošku jinak než vždycky, že jsou jenom schody a až dolů. A vypadá takhle, líbí se mi to. Tak a vlastně vždycky to kope krásně tak, jak potřebuje člověk. Takže kope to vlastně, když dám sem, tak by to vykopalo tuhle to všechno kolem toho plus tady ten blok, jo. Ale to určitě znáte, takže hop. Hlínu si teda musím vykopat sám. Ale to se nedá nic dělat. Tak a tímhle způsobem vlastně já pomalinku pokračuji dál, až se dostanu někde na tu úroveň 10, 11. No, dostali jsme se tady do nějaké díry, takže já tady zase pak budu mít s tím nějakou práci to celé začistit. Hop. A to už budu se takhle ručně. No je tady nějaký led. Tam je nějaký pán s dlouhýma nohama. Tak a já to tady zase potom celý vlastně zadělám, protože půjdu dolů, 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 víc dolů. Ale my bychom, když jsme tady, tak bychom se mohli podívat, co tam třeba je, nebo není, že jo, co tam najdeme. Hop. Hop. Trošku světla. Hop. Pozbíráme tady ty bloky, co nám tady naskákaly. A jdeme se podívat teda, kam se tady dostaneme, co tady najdeme dole. Protože jdeme tady vlastně těžit kvůli tomu, nebo já se snažím plhovat kvůli tomu, aby jsme našli tady nějaké věci. A tady je docela dost ledu. Tak musíme dát bacha, aby jsme zase nenarazili na tu krávu. Ano, vím, že to nebyla kráva, ale že to byl bík. Ale přece jenom. Kráva je kráva. No tak, diamantík a pojď. Výborně. Tady jsem viděl předtím nějakého creepera. Ten mi bude určitě za chvilku skákat někde za krk. Tak pojď. No, ale to říkám. Už odjel. Tak, zkusme tady projet. Šup. Kde seš? Ty seš už tam vzadu, pane. Já radši se ho zbavím, protože on by mě potom skákal do zad a to by bylo velmi nepříjemné. Tak, uděláme tady nějaký světýlko a
nechci na mapku, já jsem chtěl jít do inventáře. Nějaký uhlí tu máme, nějaký tyčky taky, takže si uděláme zase nějakých pár tyček a tím máme světýlko. A můžeme si tady posvítit trošičku. Tak. Nahoru jít nechci. Ale dáme sem aspoň světlo. A jdeme hledat přístup zase dolů. Tak, tady je cesta dolů. Ou. No jo. Kde seš? Já ho vůbec nevidím. Ale to nevidíte taky, protože mi to vlastně očarovalo. Tak tady máme i kousek. Tady bychom to mohli zastavit, tu vodu. To je dobrý nápad, že jo? Tak. Tady je taky další voda. Aha. Trošku světla zase, rychle. Jdeme se perelu. Aha. Pěkně zůstaň v té pavučině. Tam se mi líbíš. Hop. A ty ještě po mně něco budeš házet, jo? Ty jo. Má to sekirku. Sekirka vypadla tady. Hop. Ne, neutíkej. Tak šup, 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 šup. Tak jsme našli dungeon, normální dungeon, není to nějaký speciální, ale o to je to hezčí. Tak, co máme tady? Je, knížky, kyblík, tady ty, Shiny Bubble, Jasper Block. Oh. Tak, rychle. Teďka musíme dát mapu. Kam to spadlo? Tak. Tenhle vím, že to není, tenhle vím, že to taky není. Tady byly tři vedle sebe, ty to taky nejsou. Leda, že by to padlo po každý do něj. Ale tenhle to taky není. No někam padl, vlastně udeřil ten. Tady to není, to být nemůže ono. Že by se to rozšířilo tady v tomhle nějak. Nebo byl nějaký malinký, který padl. Jde mi o to, že já bych strašně rád ještě našel, když spadne tady ten meteorit a bouchne někde do země, tak tam můžou být, to už jsme se o tom bavili, takový ty kočky nebo další nějaké takovéhle věci, jako jsou. A tady jsme na dně už. Ty kočky, potom creepři, takový vesmírní, speciální a to bohužel. Ne, tak se mi zatím nepodařilo. Oho, tady. Pojď. Šel, prozbi se. Tak jsme tady. Hop. A jsme z boku se kníž. Jdeme se tady podívat, uděláme takový zátaras. A jo, tady ta voda teče, ale od úplně kutinut. Hop. Tady ještě někde další zdroj vody. Tak něčeho jsme se zbavili. Ani taky. Tak a vypadá to, že jsme docela dole. Zkusíme mrknout. A F3, že jo?
úroveň Y11, takže já si myslím, že nemá co vyhledat někam níž, tohle nám úplně stačí, když já se potřebuji spíš vrátit nahoru, takže tady se dneska rozloučíme. A to důležité, co jsem vám chtěl dneska ukázat, jsme viděli, vidíte, že kupujeme cestu dolů, takže začíná se to tady trošičku prostě měnit, celé proměňovat, tak aby se tu konečně něco dělo zase a mohli jsme potom jít pomalinku řešit nějaké další věci. A já se budu určitě těšit na další díl a na to, že se zase uvidím, nebo že vy uvidíte, jak hraju další část Hexitu. Doufám, že se vám tento díl líbil a že se budete těšit na další díl jako já. Přeji vám krásný den a příjemnou zábavu. Mějte se moc hezky. Ahoj!